nic nedělej. Guys, já jsem dal pusu mentovi. Nejsem na kluky, ale tohle jsem si fakt užil. Teďka vám řeknu, jak se mi to stalo. Někteří z vás určitě ví, že před rokem jsem dělal video, kde jsem volal s mentem, no ale v tom videu jsem neřekl jednu dost důležitou věc. Ment mě pozval k sobě do studia. Chápeš to, Putine? Ne. Takovejhle sen už jsem měl třeba před 10 lety a je prostě neuvěřitelný, že se mi to splnilo. No ale my jsme se nedomluvili datum, kde se potkáme. Tím, že jsme se nedomluvili datum, tak to byly dny, týdny a pak to byl rok a pořád jsme se nepotkali. A já jsem si řekl: "Kámo, nemůžeš to takhle nechat utíct, jo?" Takže jsem mu napsal: "Hej, mente, já přijedu, jo?" On byl jakože: "OK, večer mi zavolej a domluvíme se." A teďka vám řeknu to, proč jdeme tady do sklepa, kdo mě nikdo neuslyší. Já jsem teďka sám ve sklepě, tady mě nikdo neuslyší. A jsem mu zapomněl zavolat. You stupid! Chápete? Že to byl můj sen třeba 10 let a já jsem prostě na to zapomněl, kámo. Takže jsem mu zavolal hnedka další den a prostě men mi to už nebral, jo. A já jsem byl jakože: "Co se děje? Pojedu do toho studia nebo ne?" Ne. Další den zase jsem mu volal, nebral to. Ale ten den večer mi napsal: "Hej, zítra ti zavolám, teďka nemůžu." Pak je zase další den a já celý den čekám, jestli mi men zavolá. Už bylo nějak 6 nebo 7 večer, já jsem byl jakože: "OK, asi prostě zase nic, jo." Potom mi teda asi o půl osmý večer zavolal, že: "Hej, zítra přijeď." A já, že: "OK, jeden." Takže další den jsem se vydal na cestu. Tak jo, teďka jsem v Kolíně. Za chvilku se potkám s mentem a pak se na to těším. Kámo, já nevím fakt co čekat. On tam prostě přijede v tom Mercedesu, ty vole, to bude mega cool, okej. Okay. Tady můžete prostě vidět, jak jsem úplně fakt nadšený, že tam jedu. To je prostě vidět na těch očích, jo. Já jsem byl fakt hrozně rád a pořád jsem tomu nevěřil, že tam reálně jedu. Mě to jako dárek, vezmu tenhle Prime od Logana Paula. Já jsem mu to bude líbit. A jo, už tam to jede, takže jedem. A tím, že mi to řekl den dopředu, že mám přijet, jsem neměl vůbec vymyšlení, co budem natáčet. Takže jsem si řekl: "Dal někdo někdy pusu mentovi?" Genius. Napsal jsem si pro něj takový taktický otázky, jako například, jestli jsem jeho nejlepší kamarád a takovýhle věci. Ne. A to by mě v ideálním případě mělo dostat blíž k tomu, abych mu dal pusu. Ve vlaku jsem tady vymyslel všechny ty otázky, pak jsem vystoupil a byl čas se finally potkat s mentem. No tak jo, tak jo. Jdeme se mentem. Ty vole, kámo, teď jdeme. Hej, já jsem tady. Halo, ty pičo. Tak si, pane, objednal jsi si taxi? Jo, takový je tohle. To je, žau. Ty vole. To je hodně v pohodě. Okej, tak jo, to je hodně v pořádku. Já jsem prostě reálně ani nevěděl, co říct. Ten meet byl naprosto neuvěřitelný. Jak jsem prostě vyšel v těch Pardubicích na nádraží a viděl jsem prostě toho menta, jak prostě půl a poje v tom svém fialovém Mercedesu a měl prostě ty brýle na sobě a prostě takhle jel, jo. Potom jsem ho prostě uviděl a jsem byl jakože: "Ty vole." To vidět i na tom videu, můj bože. A potom jsme spolu vyjeli do jeho studia. Bože, Pardubici. Jo, tak jako v pořádku taxík jako. Dá se. Jo. Já jsem chtěl říct samozřejmě něco praktičtějšího. Oh, můj bože. Ty vole. Ale bohužel nic jiného doma zrovna nebylo. Jo, tak no, tak nedá se dělat. Děláme ten stejný YouTube, jakoby? Jo, jo, tohle je normální YouTube, prostě klasické, jako nic, prostě nic jinýho. To je jaký divný, jako jak se mi to neznamená. Ještě pár let a to bude stejný, jako. Jo, tak. Pozdravil jsem prostě Tomáše, později přišel i Rady. Tak on je zaděláno. Kur, jo, tak to by bylo. Zdravím! Oh! Čau. Ahoj. Zdravím všechny do videa. Ahoj. Ahoj. Mami, jsem slavnej teď. Jo, teďka jsi slavnej, můžeš pozdravit mamku. Čau, mami, ty se nekoukáš na pokec, ale to je v pohodě, já tě zdravím stejně. Mami, vysávám. Tady u menta prostě vysáváš, to je tady já jsem tady u kateřka, no. To je jakoby moje funkce tady. That's pretty good. Big G, top G. Pozdravit Romy způsobem, musíš mu dát pusu. Rady. Co se děje, Rady? Já jsem šel do kanců. Ale ti tady otravuju, co? Já jdu si najíst, jo. On ne. Vyzývám tě na fight. My dva top G Clash of the Stars. Dostaneš, máš pravdu, jo. Ty já ne. Tomáš se mě teda i zeptal, jestli chce na jejich softboxy nějaký filtr, tak jsem jim řekl, ať tam dají červený filtr, aby jsme měli takový příjemný mood, víte co, jo? Prostě už jsme se jako přibližovali k tomu kisu, jo? No. Když tady uvidíš jakoby velký IKEA pytlíky s práškem uvnitř, tak to je protein. Jo, jasný. Tak, protože se tady všude válí a jsou tam velký pytlíky, takže... Jo, jasný. Je to protein. Protein, jo. Mentovi se prostě válí pytlíky bylýho prášku po celém studiu. Je to prej protein. FBI, open up! Je to fakt fair protein. Mě říkal, že teďka nedávno začal fakt chodit do gymu. Já jsem teďka taky nedávno začal chodit do gymu. Vidíte to? Oh, that's hot. That's hot. Já teďka chodím s mým kámošem do gymu a děláme jeho proměnu, aby z tlustýho člověka vypadal prostě namakaně. Uvidíme, jak se nám to podaří, takže tohle je jenom takový promo na to, ale těšte se na to, bude to fakt dobrý video. Děláme to s Jankem, jestli ho znáte. Pardon za promo. Dávejte odběr, ať to nemyslete. Se zpátky obleču do merče. Kupujte merč. Mám doma podepsaný od Humiho plagát, ten jsem ti nedonesl. Ale co tady mám je
I'm dying. Brain! O můj bože, přímá hydratace. Jake po pití. Ale počkej, já tady kámo mám na tej stres, mám tady Gatorade. OK, takže prostě vyzkoušíme. Tak my je dáme nachladit a tady tím nepatrným střihem vůbec nic nepoznáte a pak je budeme ochutnávat. Já jsem teda mentovi předal svůj dárek, co jsem mu dovezl až z Ameriky a vyzkoušeli jsme, jak mu chutná Prime od Logana Paula, takže koukejte se, jak mu to chutnalo sami. Kam je tam kokosová voda, BCAčka, D vitaminy, antioxidanty. To je prostě nějaká vitaminová voda, tak jo, schválně. Pánové, kokosová voda z 10%, degustační vzorečky vám dá. Tak máme tady iGatorade. To voní jako marcipán. No, zdraví pánové. To zdraví. Zdraví. To je strašně hnusný. Le, co to je ty vole, proč je tak sladký? To se má třeba 50 gramů cukru, ne? Le, to je příšerný. Ale lepí hub ty vole jak svině. Jo, Gatorade. Gatorade. Je lepší. Sladký. Je to víc sladký. Je to určitě víc sladký. Má to úplně moc sás, vole. Já nevím, mě chutná tohle teda víc, mě právě, že to je víc. To je sladší, teda nevím. Ty máš rád BCAčka, že jo? No, děkujeme za tady to obohacení. Ceníme si to, vážíme si tvýho dárku. Není zač, není zač. Ten zbytek, jestli ale chceš. Já to nechci jako ošidit. Když si ho vezmeš s sebou, já to nemůžu přijít. To máš moc velký dár, že jo? Je to tak. Moc velký. No tak jo, ale to mi to nechutnalo tolik co mě, takže tady mám 3 primy pro další youtubery, s kterýma jsem domluvený, že jim to dám jako dárek, takže uvidíme, jak na to budou mít názor ostatní. Jako takhle, jestli chceš pokračovat ve své ochutnávce, tak proto tady máme další americký pití. Funny věc je, že Man byl taky teďka nedávno v Americe, takže i on mi dal ochutnat nějaký jeho pitička z Ameriky, ty už mi fakt taky nechutnali, protože fakt jako příchuť pupínku není moc dobrá, jo? Tohle je carrot cake, kávový dortík. Kde jsi tam vzal, brdo? No, tohle úplně jako samozřejmě nejlepší, to je pimple pop soda, ale je to jako marshmallow flavor, to je jenom jako haha joke. První ti dám ochutnat kávový dortík. Cheers. To je nějak medový, cheers. To je fakt divný. To je mrkvový dort. Ale má to hezkou barvu, jo, to máte taková jako Lidl Fanta. Tohle už smrdí blbě reálně. Kam je tohle fakt to fakt. To je úplně umělej cukrový smrad, ty vole. Oh můj bože. Tohle mnohem horší. A vím si, že tohle někdo pije celý rád. Já to nechápu, že jsou schopni to celý vypít. No tak jo, tak se dej prostě tady marshmallow. Je to podobně sladký jako fry. Tohle nechutná tak hrozně. Co? Tak tohle nemá příchuť, tohle akorát prostě sladký reálně. To oranžový je nejhorší. Why you bully me? Potom jsme šli na jídlo, dali jsme si obídek, tady máte co ment, papa na oběd, prostě jo. Co se zdal na jídlo? A máme tady fitness life, kesadiu, kuřecí, hezky se zakysanou smetanou, shoutout Demežrát, jeho nejoblíbenější věc, když někdy uvidíte Demežráta, kupte mu zakysanou smetanu, bude rád. Tak jo, tak. Já jsem si dal burrito. Po obědě jsme si dali obědovou pauzu, ment tam bouchal do hlav figurín. Tohle jakože klasický den, jako v tohle děláme normálně v kanceláři. Tak jo. Já jsem potřeboval se dostat blíž k té puse, jo? Tohle byl useless věci, co jsme dělali. Tohle mě nedostávalo blíž prostě, jo? K něčemu, fuj. Proč jako to... Má jo, to je z té mečky, okej. Můžu si v tom mít ruce třeba? Ale jak to fakt dobrý ta mečka, věř mi. Co se zane, když to teď otevřu? Pojď zkus to. Oh, velice smart. Čekal jsem, že to vystříkne všude, tak nic. Já jsem doufal, že to vystříkne. Teď to bude pauznutý dobu, vole, než se to zapne kvůli tomu do pí. Rady, už je večer. Co to znamená? Je čas jít do klubu. Já si chci dát nějaký drog. No a potom jsme tam natáčeli videa k němu. Natočili jsme 2 videa, které už jsou u něj na kanále. Tohle je fakt další můj splněný sen. Nikdy bych nevěřil, že se mi něco takového stane. Je to prostě insane. Dneska si za mnou přišel pokecat. Pokec. Dáme pokec? Kamo, čekal jsi tenhle ten joke na začátek? Jako čekal. Byl jsem při tom natáčení extrémně nervózní, protože prostě natáčet s mentem video k mentovi na kanál. WTF. Tohle si dáš mezi svý nohy, když potřebuješ. Tak mám onogočit. Když jsme to teda natočili, tak už byl čas dát mentovi pusu. Měl jsem pro něj připravené otázky, takže jsem se ho šel pomaličku ptát na otázky a připravit se na pusu. Začneme mýma otázkama, takže první otázka. Kdo je tvůj nejlepší kamarád a proč zrovna já? Tak samozřejmě, protože lidi z Brna jsou takový, že jako musí být všichni trochu jako znevýhodněný, že jo, tím, že jsou z Brna. Tak jsem si prostě říkal, že jsi můj nejlepší kámoš, hlavně z toho důvodu, že mi tě je trochu líto. Je to ten důvod, že nejde to ne, já se omlouvám, já vás mám rád v Brně, máte krásné hodiny na náměstí. Krásné hodiny. Mám takový nápad pro tebe na video, jo? Ano. Co kde bez? Ne, to je fakt ne. To je blbost. Nepůjdi. Mě to zajímá. Já ti to neřeknu. Ne, já to chci slyšet. Musíš čekat do konce videa. Ne, já to chci slyšet. Hned teď. A dát odběr. Co kdybys udělal video, že se spálil celý svůj kancel. A by bylo celý video. To už máme takový video.
Počkej, doslova tady tohle jste natočil. No jasně, no já ne, Rady. Jo jasný, ale tady měl reálně úplně stejný nápad, co mi napadlo. Ano, ano, a Rady mi normálně zapálil studio. A tady teda po tomhle všem, po celém dnu, co jsem byl u něj ve studiu, už jsme spolu natáčeli ochutnávku jídla, potom další videa k němu na kanál, šli jsme spolu na jídlo, podle mě byl perfektní čas mu dát tu pusu. Můžeme si dát selfiečko? 10 korun. Jste měl připravený, co to je za minci? To jsem ti tady ukradl. Jolly Joker, Prátr, vín, jo, dobře. Tak jo, ano, můžeme, samozřejmě. Tak, jdeme si udělat fotku. Okej, okay, dobře, to jsem nečekal. Počkej, počkej, co se stane? Ty jsi nezapnul live fotku. Ne! Let's go! Krásný, jo. Natáhl jsem se k němu a podařilo se mi získat fotku. Jak to vypadá, když mu dávám pusu. Naprosto epic prostě. Jivem studio, čau. Tady jsi s náma, co? Kamera. Ano, to je moje kamera. Jsi YouTube? Jsi YouTube? Aha. Ty mě neznáš? Ne. Když jsme spolu natáčeli dvě videa. Takže takhle se mi podařilo získat fotka, kde dávám pusu mentovi. Jo, první v historii, let's go. Dávejte odběr, bude ta proměna, budou další mega dobrý videa, kupujte merch a doufám, že ještě mě někdy med k sobě pozve, prosím. Tak jo, čau. Tak jo, konec srandy.